myslím, že to, co jsme sice v Kruše jsme si to přáli, moc jsme tomu nevěřili, protože těch prezentací, které jsme měli možnost vidět, tak byla řada, řekněme, velmi slušně udělaných. A jako o to větší a radostnější zpráva letí do Chrudimě, že v té kategorii za města jsme získali absolutní prvenství, absolutní zlatou. Porazili jsme z českých měst Jihlavu. Já vlastně ani nevím, kdo byl třetí, protože to bylo napětí do poslední chvíle. No a takže jsme absolutní vítězi v kategorii měst od 25 do 70 tisíc obyvatel. A ze všech zúčastněných projektů, respektive ze všech zúčastněných měst, kterých tady bylo 70, tak jsme získali zlatou cenu za kulturní dědictví, péče o kulturní památky, rozvíjení kulturních tradic a kulturního života ve městě. To jsou dvě zlaté ceny, které teda jsou jako velmi významné, velmi jaksi hodnotné. A získali jsme ještě dvě bronzové ceny za dům na poli cesty a za integrovaný plán rozvoje města. Oh,